má čas dojet na střídačku. A pozor, další zákrok a Sparta si tady přesilovou hru nezahraje dlouho. Byl to zákrok na Ondřeje Kašeho a to je červený ručník pro všechny litvínovské hráče vzhledem ke zdravotní historii Ondřeje. A ten se nezvedá, drží se za obličej. Ondřej Kaše odchází rovnou do kabiny. Tak první obrázky nejsou dobré z pohledu Litvínova. Bylo to ramenem, možná s zdvihnutým loktem, bližší záběr. Loket se nezdvihl, ale bylo to ramenem do tváře hráče, který byl skloněný v oblouku. Přidaná razance, když se opřel do soupeře.